Ahoj, vítám tě u dnešního vlogu. Dneska máme pátek, myslím, že 7.10. Možná taky ne. Jo, je. 7.10. a teď už máme skoro 2 hodiny. Šla jsem právě s Mínkou do školky, už jsme tady doma. Jsme tady doma. Veď? Já jsem tady. Jsi tam? Tak zamávej. Zamáveš? No, tady vařím těstoviny. Budeme mít to stejné, co včera. Tu omáčku nám zbyla. No, a nevěřila bych, kolik se toho dá stihnout za to dopoledne. Vyřídila jsem swap. A podívala jsem se v klidu v actionu. Ještě jsem se skočila pijat do Pepka na rychlovku. Jsem chtěla konkrétní věc, tu neměli, no já tě vidím. Tu tam neměli, takže jsem se jela dál. Fakšnu jsem moc nepořídila s těma papírama. Tak jsem ještě zašla do jednoho papírnictví. No, tam měl teda poslední 2 světlý papíry a tmavý jsem vzala teda asi 5. Protože stály 1-3 koruny. Skoro 4 koruny jeden, což mi přišlo docela drahý, takže se spíš podívám na internetu. Ale ještě tady koukám. Tady mám takovýhle. Ale na ty kapičky. Právě na ten mrak potřebuju tmavší. No, tak jsem přemýšlela, jestli sjedu ještě do toho papírnictví kousek vedle. Nakonec jsem se rozhodla, že skočím na Budějovickou, protože jsem se chtěla pít ještě do látek. Tam je galantérka, tak jsem koupila nit, abych mohla tady tu růžovou ušít, protože nemám růžovou nit. Ještě bílou, protože ta už mi téměř došla, a červenou. No, chtěla jsem tam nějakou vánoční látku, to tam měli teda docela škaredý na té adventní kalendáře. Jsem nebrala žádnou, ale měli tam takový ústřižky jako prostě zbytky za pár korun, fakt za pár. Takže jsem vzala 3 barvy a myslím, že by se to mohlo tady těm nakombinovat. Uvidím, jak to bude vypadat. Ono taky to jinak vypadá v tom světle, když jsem byla v tom obchodě, jakože jo, a jinak to bude vypadat na normálním. Takže jsem na tu barvu docela zvědavá, ale vypadá to hezký takový materiál, no, tak uvidíme. A co potom? Jo, potom se jen tak procházela. Ještě jsem se byla podívat v jednom papírnictví a ještě jsem v mega knihách se byla podívat, co tam je hezkýho. Ale líbí se mi tam jedna knížka anglická, že by to Jasmínce mohlo přinést Ježíšek, jsem si tak říkala. Takový slovníček jako kreslený, prostě moc hezká knížka. Tak uvidíme, třeba až mi přijdou peníze, tak bych tam mohla stavit. Co mi líbí, to by mohl donést Ježíšek. A potom jsem šla pěšky za Jasmínkou do té školky. A dneska zase extrémně nechtěla jít pryč. Takže jsem tam byla, oni vždycky jsou venku na hřišti. Tak jsem tam, ty vlasy mám divný. No, tak jsem tam s ní byla asi půl hodiny ještě, co jsem přišla. A pak jsem jí stejně s hřebem odnášela, protože už jako jsem fakt chtěla jít. No a co se vám ještě chtěla říct, sakra? Nevím, jo, že mi paní učitelka říkala, že teda se nakonec uvolnilo ještě místo, nebo jestli to bylo to stejný. V té druhé třídě, kde jsou díl, takže a může tam být každý den, takže paráda, takže v pondělí půjde jakoby do jiné třídy. A tam se domluvím s těma učitelkama, jestli teda tam může chodit pondělí, úterý, středa, celý týden. A bylo by to fakt super, kdyby chodila každý den. No. Takže možná bude chodit každý den do školečky za stejné peníze, takže budu moc ráda. Tak. Já myslím, že už se mi ta voda začala vařit, tak tam jdu nasypat ty těstoviny. Těstoviny nasypeme. Nazdar. Nazdar. No, už se nám to hezky vaří. Tak,
paráda, zamíchám to. Tady jsem si včera šikovně připála hrnec, když jsem dělala tu omáčku, jsem hrabala vedle v pokoji a nějak se mi to vyvařilo, tak jsem si připála hrnec, takže jsem to musela dát do dalšího. No. Tak, tady dneska je smínka, tohle to je dnešní výtvor její, tohle to dělali. Takové hroznové víno to má být, viď? No, tady ještě měla v baťušku tenhle obrázek. A tady za 14 korun dva kartáčky z Actionu s Pipou, takže to jsem jí vzala. Tak, tohle dáme zase na nástěnku. Takovéhle látky jsem pořídila na ten kalendář, tak uvidíme. A ještě tady mám pšenitky. Mám katáčky. S Pepou, ano. Takhle. Normálně klasická červená. A tady tohle to by měla být na žehlovačka srdíčková. Na tu bundu, jak tam Jasmínka má maličkou dírku, jak jsem jí přinesla z toho modřenského svapu tenkrát, takže to tam zkusím nažehlit. Doufám, že to, jo, vypadá to jak nažehlovačka, tak doufám, že jo. Ještě jsem nikdy nic nenažehlovala. Tak, Jasmínko se mi podařilo uspat. Jsem teda zvědala, dokdy bude spát a v kolik bude spát večer. Ale tak večer třeba bych ještě mohla unavit, že bychom se prošli kolem baráku aspoň. A teď nevím, co mám dělat dřív. Jestli... Mám toho tolik, že nevím, kde začít. Ale asi vám ukážu, teda vybalím nákup, tašku, pak bych mohla trošku smejt nádobí. A nevím, jestli mám šít, anebo radši stříhat videa, protože propagace je taky důležitá. A ten Instagram by měl začít nějak fungovat konečně. A jsem taky unavená, abych se Jasmínka usnula klidně, ale není čas spát. Tak se rozmyslím ještě, co budu dělat. A jo, chtěla jsem vám říct, že včera normálně usnula, jak usnula, asi ve 3:45. Ne, myslím, že jo, 16:30, 45 nějak, jak jsem nakopala v tom Lidlu, jak usnula, tak jsem ji včera dala do kočárku a spala normálně až do rána, jako trošku se jakoby probrala. Až jim předala hnedko, jako zase usnula a spala prostě až do rána normálně. Takže jako mazec, no. Tak, ukážu vám ty papíry. Tak, tady jsou samolepky, které dám Jasmínce do adventního kalendáře. To zkoušela stočit do ruličky a půjde to úplně krásně. Za 12 korun v tom Actionu. Pak jsem se neubránila vzít tady tyhle ty nádherné medvídky, což stalo, je to skleněný a stalo to pár korun, teď si nepamatuju teď přesně kolik, ale to jsem tam nemohla nechat. Ale jinak jako už nic na Vánoce kopat nebudu, když tak, tak to zkusím vyswapovat. Určitě ne za to utrácet peníze zbytečně. Tak, potom tady máme s třpitkama papíry. Na to jsem zvědala, tak si rozbalíme si to. Takže takovéhle krásné v nádherné barvě třpitka to je. Já právě chci na Vánoce dělat vánoční stromečky, kde se budou nalepovat ozdoby. Takže tohle bude úplně nejvíc ideální, tady tyhle ty papíry na to. Tak, další. Dívejte, jo. To bude taky boží úplně. Se na to strašně těším. Jdu to všechno rozbalit. No, tak ale, jestli máte rádi takovéhle věci, tak úžasný.
Sice trošku kupujete zajíce v pytli, protože nevíte, jaký všechny vzory tam jsou. Ale já si myslím, že tady ten balíček stál 20 korun, což je teda cena jako bezkonkurenční. Dívejte na to. Miluju tohle. Miluju to. Dívejte. Z toho by mohly být i hezký rybičky. Hvězdičkový, tak ten je úplně hodně vánoční. Ten je super. Tady to takové čtverečky tam jsou. Červený. Ten nic moc. Tenhle je taky hezký teda. To by taky mohlo být jako nějaká ryba. Vidíte to? Jo, tak z toho jsem nadšená, z tohohle balíčku. Tady srdíčka, to je trošku kýč. No a ono můžete říct, že vlastně i tohle to je kýč pro někoho, to je kýč celý. Srdíčka. Tenhle je úplně uchvatný teda. Tady ta barva, když se podívám, tak mě to úplně hned evokuje Nocou Fanny Anny, jestli znáte. To je prostě úplně ona. Tady je stříbrný takový obyč a tady je ten wow, ten co byl na tak to je boží. Tak jdem další, tady jsou ještě jedny, rozbalím to zase. Tyhle ty jsou takové, ne, jak bych to popsala, není to úplně takové, jako kdyby ne sametové, ale takový zvláštní povrch, hladoučký to je. Není to jak normální čtvrtka, nebo jakoby normální pepí. Z druhé strany je to bílý, teda. Takže tohle to teda trošku, to je úplně jiná barva v reálu, než na tomhle tom. Tohle teda jsem trošku jako určitě to užiju, ale trošku zklamaná, protože přes ten obal to teda dost kreslovalo. To zkreslilo a myslela jsem, že to v reálu bylo vypadat jinak. Tady to taková do zlata. Ale jo, jako určitě to využiju, to jo. Ale představa byla trošku jinačí. Tak, tady tohle to máme světlý z té papírnictví. Tmavej z papírnictví. To je tady na ty kapičky. Od toho pána z papírnictví máme tady ten světlej. A takovejhle tmavej, což je teda až moc tmavej, ale ten bude na žraloky. Do té sady tvoř to moře, protože takový tmavý papír nemám. No a ještě mají v tom actionu tady ten ohromný balík za 50 korun, kde je fakt mega papíru. Já vám to ukážu, taky určitě rozbalím to. Tady u těch z papírnictví píšou, že je to 160 gramů. Ale mně to přijde teda docela hodně tenký. Jakože ohebný prostě. No, sehnat prostě jakoby tvrdší barvný papír je docela oříšek, protože já to teda beru v těch megaknihách, kde je to přes 200, nevím, 250 nebo 230 gramů, myslím. Ale fakt je to tvrdý papír, jo. A tady tohle to... Jako jo, ale... Je to docela měkký, no. Tak hlaďte. Ještě uklidím tady tohle na stranu. Tak, a co najdete v tomhle mystery boxu, jo? Tady jsou taky právě dva takové stříbrné. Hele, dva zlaté. To ani nevím, jestli tam posledně bylo. Ono podle mě každý tý v tom bloku jsou jinačí, protože ještě tam byl nějaký, kde byl ještě fialový, ale ten byl rozbalený a vlastně byly tam poslední dva, takže jsem vzala tenhle ten nerozbalený radši než ten rozbalený.
že zlatý, ten se bude určitě hodit na ty Vánoce. Potom tady ten modrý, krásný červený, wow, ten jsem tam taky minule neměla. A teďko tady takovéhle papíry, ty jsou takové, asi jak kancelářský bych řekla, tak měkký, ale krásný barvy, opravdu krásná barva. Jo, tady, aha, to je tmavší, světlejší, takováhle. Tady tohle je takový, jakoby hodně tenoučký papír, jo, to vidíte. Se dal použít jako nějaký balicí, nebo já nevím. Nebo na takový to, jak, jakože, jak to trháte na malý kousičky a nalepíte to třeba na balonek a potom ho vyfouknete. A nevím, jak se to teďka jmenuje, přímo ta technika, jestli to nějak jmenuje. No a z tohohle papíru jsou ty ježci právě. A paní chce toho ježička. A budem to svapovat za oblečení, takže tady z toho rovnou můžu vyřezat jížky. Hele, a co je tohle? Cože? Dívejte na to. Tak to je hustý. Z toho můžeme udělat nějaký obrázek, nebo nevím. Tady to bude, no jasný. Tyjo, tak to je překvapko, co? To bych tam fakt nečekala nějakou takovouhle věc. Tak. Tady máme ještě tady tohle ty papíry. No, tohle to je všechno, ten odstín ježka. Tak to je dobrý, že ho máme tolik. Tady je potom černý, ale má trošku takovou strukturu. Není úplně vyhlazený. Ale to nevadí, se taky na něco určitě použije. Jo, ještě hlavčte, pokračujem. Tady je červený. Taky má takovou jakoby texturu, trošku jakoby se třpití, fialový, taky se trošku třpití, do žlutá, taková, ten foťák to teď, tohle to nebere, tohle tu barvu. Tady to je taky trošku jinak, on s někými tady, takhle to vypadá dobře, jo hele, ty to bere. Ale někdy s tím má jako problém, nevím proč, hlavně s červenýma a růžovýma stínama. Taková do zelená, hezká, to je fakt hezká, taky má třpitky. No a končíme takovouhle tmavě modrou, takže z tohohle balíčku jsem teď teda hodně nadšená, moc hezký. Moc hezký. A tady píšou prostě ozdobný papír, barevný, potlačovaný, matný, nenatírání, metalický, natírání. No hele, ty, obsah každého balení může být odlišný. Je tady česky a balení já může být odlišný. A píšou to tady ve slovenštině. No. Aha, hele, tak to je vtipný. Tady mají češtinu a tohle tu větu tu mají slovensky. A ve slovenštině mají obsah balení se může lišit, český to mají prohozený. No. Ježišmarja, to je vyrobený v Indii, jo. No, tak z toho nadšená nejsem, protože ekologie, že jo, ale cenově a kolik tam toho je, to je docela mazec. Ale tak tím pádem potom ty výrobky můžou taky stát míň, že jo, pro vás. Jsem řešila včera a předevčera právě cenu, kolik by měly stát ruční výrobky na Instagram, za kolik by se měly prodávat ručně dělané věci, no. A je to takový komplikovaný problém. Jsme o tom vedli debatu s kámoškou, která dělá háčkované věci právě a... No je to na dlouho, tady o tom nebudu povídat. A ještě teda jsem tam koupila tady ten geniální boxík, který stál 60 nebo 70 korun. Takže lepší, nebo lepší, to ještě nevím, ale levnější jak v tom Pepku. Ale hlavně jde o to, sice nemá přihrádky, které si můžete jakoby polohu nastavit, jo. Ale za to má dvě strany.
takhle. Že prostě potřebuju mít vždycky takhle k tomu výrobku, aby to prostě bylo u sebe, aby to bylo srovnané. A když balím ty věci, tak jenom jsem prostě, jo, tady mám mrak, kapičky, tak prostě vezmu kapičky a beru. Protože tam, když to mám v tamhle v tom boxíku, tak to je takové spíš jako když vyřežu z plotru, tak to dám tam a potom rozstřídit do přihrádek. Ať to mám hezky, přehledně a usnadní mi to práci v tom, že potom to budu moc rychle nandávat do těch krabiček. Tak, to by bylo. Uklidím si ty papíry, tím začnu. Jo, ještě ten swap, že? Ten vám dlužím, ještě vám ukážu ten swap, co jsem vyswapovala. To mám tady, jsou to takovéhle karemecké hrnečky. Černé a bílé. Jsou teda dosti zaprášené, ale to vůbec nevadí, já se to umyju. A jsou právě takhle osmi úhelníkové. A ještě paní, to jí ta městička na fotce nebyla a ona, že ještě jsem k tomu našla městičku. Říkám, já děkuju. Takže ještě k tomu městičke, no. A původně jsem myslela, že bych to někomu dala jako dárek. A ale mně se to taky líbí, takže ještě úplně si nejsem jistá, co s tím provedu. A trošku to vypadá jako popelník, co? Jak to má takový tvar. Ale taky by to bylo dobrý na oříšky. Taková městička na oříšky. Já nevím, hrozně se mi to líbí, tak ještě popřemýšlím, jestli někomu dám nebo ne. A zase jakoby černá se mi tady moc nehodí, že jo? Bílá. To, ale tak jako jestli řešit nádobí takhle do detailu, že tady mám všechno šedo, růžovo, bílo. Tak já nevím, no, to ještě promyslím. No a jestli se ptát, za co jsem to vyměnila, tak paní stačilo pár těch mojich jablíček, co mě přivezli naši. Že jsem jí dala za to jablíčka, že úplně parádní swap tohle. Tak jo, tak jdu uklidit ty papíry a uvidíme. Asi budu stříhat, to je asi nejdůležitější, protože to už asi hoří. Šít můžu potom. Tak teďkon tady dobaluju, nechci říct objednávku, ale uděláme swap s paní. Má tam dva mraky a dva ješky a budu mít za to oblečení pro Jasmínku. Budou tam nějaký dva roláky, pončošky, ponožky a overall na spaní. Takže to takhle dobaluju zrovna, abyste měli přehled. Tady mám na té krabici vždycky napsané, co patří v tom, do toho balení. Ale přemýšlím, že bych to nějak ty seznamy sepsala do nějakého sešitu, protože vždycky vytahovat jakoby tu krabici, pak to tady jakoby překáží. I když ten sešit se taky otevře a bude to taky takhle velký, no, tak to ještě nějak v průběhu vyřeším, no, jak se mě to bude dobře dělat, takže jo, Jasmínka se nám probudila, takže spala 3 a teď je 5, spala 2 hodiny, prosím, pěkně, tak jsem zvědav, kolik půjdem spát večer.